Práce veřejné služby očima náhodných kolem jdoucích. Odběry krve ve Štětí končí, jezdit se bude až do Ústí. Mládež Českého červeného kříže soutěžila v poskytování první pomoci. Uskutečnil se nohybalový turnaj memoriálu Milana Svatoše. Černý Racek a skupina SAP ve 45 letech Big Beatu. Dobrý den, vážení diváci. Přichází poslední měsíc v roce, všude kolem nás začínají přípravy na Vánoce a já vás vítám u dalších zpráv kabelové televize. Košťata, lopaty, hrábě a pytle na odpadky. Takové jsou hlavní pomůcky skupin pracovníků veřejné služby, které již déle než 2 roky potkáváme v ulicích našeho města. V rámci sociální reformy bude od 1. ledna 2012 Institut veřejné služby převeden z obcí do kompetence Úřadu práce České republiky. Jaký je ale jeho současný stav ve Štětí, nám sdělila vedoucí koordinátorka Jana Nedomlelová. Kde hledat levnou pracovní sílu, městský úřad ve Štětí ví. 1. června roku 2009 zavedl po vzoru doporučení Ministerstva práce a sociálních věcí takzvanou veřejnou službu. Občané, kteří po 6 měsíců po sobě pobírali dávky hmotné nouzi, musí pro město odpracovat minimálně 20 hodin měsíčně, jinak jim hrozí existenční minimum. K dnešnímu dni je registrováno 252 klientů, z toho tak 140 až 180 je aktivních na 1 měsíc. My už začínáme od 6:30 ráno, to znamená od 6:30 do 7:30 si tady připravujeme agendu, to znamená docházku, karty klientů, připravujeme se a domlouváme se, co vlastně ten den nás bude čekat po pracovní stránce. Pak klienti přijdou vlastně na 7:30, rozdělíme jim nářadí a rozdělíme si je do skupin, no a v 8 hodin s nima odcházíme na pracoviště. Tam jsme do 11 hodin, pak máme 30 minut přestávku na svačinu, no a dále pokračujeme po té 30 minutě, zase se vrátíme na pracoviště a končíme v 2:30 odpoledne. Hodnocení snahy o zvýšení příjmu vlastní prací těchto osob v hmotné nouzi má pak vliv na výši částky, ze které se vypočítá příspěvek na živobytí. Kdo odpracuje až 30 hodin za měsíc, dostává další peněžní bonus. 5 dnů po 6 hodinách, takový je harmonogram prací pro jednotlivce na měsíc ve Štětí. Za tu dobu, co vlastně fungujeme, tak už máme klienty rozdělené na určitý profese jakoby. Když potřebujeme vymalovat byt, tak už máme partu chlapů, kteří chodí malovat byt, děvčata, která nám chodí uklízet byty, pak jsou tam určité řemeslnické práce, to ale zjistíme vlastně ve smlouvě, když uzavírám smlouvu, tak zjišťuju vzdělání, máme tam zedníky, natěrače a tak a toho všeho vlastně využíváme. No a naši klienti chodí samozřejmě uklízet a hrabou trávu, nakládají listí, což v dnešní době samozřejmě je velký problém, protože máme velmi zalistněné město. No a zimní údržba je to údržba chodníků, kam se nedostanou stroje. Dále je to údržba před lékárnama, zdravotníma střediskama, školy, školky, autobusové zastávky a prostě místa, kam se technika nedostane. Tak to obstaráváme my. Pracujete tam? No, pracuju. A jaké činnosti vykonáváte? Zametání listí, papírky, všechno možné, prostě samý bordel. No. Co je po Štětí, tak to všechno sbíráme a dáváme to do pytlu a pak se to někam odváží. Jako ten Vognar jako to odváží. Já si myslím, že to je pro město jedině dobře, protože vlastně od té doby, co oni tady takhle ve velkým to dělají, tak docela i uklizeno. Vím jenom dobře, že takhle zametají u silnice, ale tam je třeba u věžáků na chodníku rozlákaná nějaká lahev, střepy a oni tam uklízejí, bírají papíry a střepy tam byly ještě za týden, jo, tak to vím. No já nevím, tak asi dobrý, si myslím. No tak jako když je vidím tady, tak můžu říct, že pracuju, ale ty, co dělají třeba někde jinde, sedí na lavičkách, jako pohybují se, pijou pivo, takže... Takovej smíšený názor na ně, že jo? No, moc se mi to nelíbí. Proč přesně? No, protože se opírají o košťata a na kousku, co mají uklízet, jsou třeba 30 minut.
V minulém roce bylo zavedeno hlídání přechodu právě klienty veřejné služby. Jak to vypadá s nimi letos? Tak v dnešní době už to nevypadá nijak, protože ti přechodáři, kteří tam byli, tak protože zjistili, že to je velmi zodpovědná práce, tak to bohužel vzdali. Ti, co mají čistý rejstřík, ty do toho nejdou a chtěli by to dělat jenom ti, kteří ten rejstřík bohužel čistý nemají. Takže těm nemůžeme vyhovět, proto nemáme na těch přechodech nikoho a nemůžeme tak městské policii vlastně pomáhat. Klienti veřejné služby zajišťují také opravy po vandalech. Jejich nasazení se plánuje v budoucnu i v takzvaných technických službách města Štětí. Veřejná služba má v současné době stálé kapacity pro nové zájemce. Znáte někoho, kdo má poruchu srážlivosti krve, prodělal těžkou operaci nebo trpí leukémií? Ti všichni potřebují krevní transfúzi nebo léky z krve vyrobené. I přes velké pokroky ve vědě se dosud nepodařilo životodárnou tekutinu ničím plně nahradit a proto je stále potřeba provádět odběry krve od dobrovolných dárců, kteří jsou za svou záslužnou činnost náležitě oceňováni. V pátek 25. listopadu se v restauraci Oáza sešli dobrovolní dárci krve u příležitosti předávání plaket doktora Janského. Významu této akce dodala přítomnost starosty města Štětí Tomáše Ryšánka a starosty města Hoštky Ivo Perny. Po úvodních slovech došlo na předávání ocenění. Za 10 odběrů získali bronzovou plaketu paní Petra Studničková, pan Milan Doležal a pan Karel Červenka. Stříbrnou plaketu za 20 odběrů získali pan Miroslav Kušpál, pan Martin Toráč paní Eva Kurková a pan Jan Frýba. Ocenění pro pány Vladimíra Mesteka a Jiřího Jeníka za 20 odběrů převzal starosta města Hoštky. Zlatou plaketu za 40 odběrů si převzali pan Josef Zeitler a pan Martin Kosík. Pamatujete si, kdy jste začala dávat krev a co vás tomu přimělo? No, začala jsem dávat po 18 letech a přimělo mě k tomu, abych pomáhala lidem, aby prostě, a mě to i baví hlavně dávat krev. No, začal jsem dávat krev na vojně v Nováka a Bojnici a byly takové soutěže různý vojenský, kdo dá krev a vycházky za to byly a pak už to bylo kvůli tomu, že pomůžem lidem a kamarádům. Před 15 rokama táta mě k tomu dovedl. A dnes jste byla oceněna stříbrnou plaketou. Co to pro vás znamená? No právě ta pomoc těm lidem. Já daruju krev kvůli tomu, že můžu udělat nějaký dobrý skutek. Jako. Jinak bych chtěl říct, že všichni lidi, kteří darují krev, ať si nemyslí, že to dělají jenom tak, že to jí darují, ale že je to pro životy lidí. K Veštětí se pravidelně každý rok organizujeme 4 odběry krve. Na každém odběru krve se zúčastňuje tak v průměru 40 až 50 dárců krve. Zájem o darování krve ve městě Štětí je veliký a na každý odběr přijde minimálně 5 až 10 nových dárců, zejména z řad mladých občanů města Štětí. Bohužel pro příští rok mám takovou smutnější zprávu pro dárce krve, že ve městě Štětí už se přímo krev nebude dát darovat, ale dárci budou zdarma sváženi autobusem ze Štětí přímo na transfuzní stanici do Ústí nad Labem v těch pravidelných termínech, jaké měli tady ve Štětí. Autobus bude odjíždět vždy ve 6:45 od klubu naproti městskému úřadu ve Štětí a po odběru krve zase zpátky dovezeny do Štětí. Věřím tomu, že dárci i nadále nám zachovají přízeň a budou krev darovat, i když budou mít komplikovanější cestu do Ústí.
a budu ráda, když zase za rok, kde pravidelně tady oceňujeme ve spolupráci s místní skupinou Štětí a městem Štětí tyto dárce a udělujeme jim medaile doktora Jánského za 10, 20 a 40 odběrů krve. Oceňování dárců bylo pro letošní rok poslední akcí místní skupiny Českého červeného kříže Štětí. Následující společenskou událostí bude ples dárců krve, který se koná 24. února ve Velkém sále kulturního střediska. Zváni jsou nejen dárci, ale i široká veřejnost. Krev darují lidé dobrovolně, avšak poskytnout první pomoc jsme povinni ze zákona. Teoreticky bychom to ještě zvládli, ale praxe často bývá bohužel jiná. Stres, křik a bolest odzbrojí většinu lidí. Je proto třeba začít s přípravou již od mládí. Pojďte se podívat na děti, které si své teoretické znalosti měly možnost vyzkoušet. Je sobota 5. listopadu a na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka je spousta zraněných. První pomoc jim však neposkytují vyškolení zdravotníci, ale děti. Nejedná se samozřejmě o skutečnost. Probíhá zde zdravotnická soutěž pro žáky 1. a 2. stupně z Lovosic a ze Štětí a víceletého gymnázia z Roudnice nad Labem. Jelikož letos to organizačně všechno padalo na mě poprvé, tak jsem měla z toho trochu obavy, ale nakonec to dopadlo dobře. Figuranti přišli včas, maskéři, vše se stihlo, začalo se tak asi s 5minutovým zpožděním, ale všechno dobře dopadlo, děti dostali ceny, spokojení odešli. Mladí zdravotníci se každý týden scházejí na svých školách, kde se učí základy poskytování první pomoci. Na soutěžích se však setkávají s figuranty, kteří jsou velice věrohodně namaskováni a navíc podávají výborné herecké výkony, které navozují téměř reálnou situaci. Záleží na připravenosti dětí, jak se s tím vyrovnají. Myslím, že jsme pracovali dobře, až na nějaké výjimky a s počtem bodů jsme spokojeni. Jsem spokojená se svými spolužáky a moc nám nešlo s těma bruslema. Byla tam jedna hysterka. Do soutěže se podle slov hlavní organizátorky vybírají taková poranění, s jakými se děti mohou běžně setkat doma, na ulici nebo na výletě. Mladí záchranáři tak museli ošetřit řezné rány, zlomeninu, poranění břicha a kotníku, otřes mozku nebo krvácení z nosu. Čekali je však i náročnější zásahy, jako je pneumotorax či vyhřezlé střevní kličky. Možná však nejhorší bylo uklidňovat hysterickou paní, která postřelila svého přítele. Myslím, že se nám to podařilo. V tělocvičení nebyl vyvrknutý kotník a měli jsme docela spoustu bodů. Mně se to zase podařilo v družině, kde byly dvě popáleniny 3. stupně a ušknutí hadem. No, tak nám nešla pneumotorax, protože ten pán se nejdřív bránil, tak jsme mu to nemohli udělat ten obvaz. Tak nám bohužel zemřel. No, mě zaskočilo, no, celkově, že jsme měli, jakože jsme byli hodně pomatení a spíš nám strhávali body za to, že jsme tam hodně po sobě křičeli a byli jsme nervózní, že někteří členové našeho týmu jsou na soutěži poprvé, a tak to ještě nejsou tak zkušený. Některé děti začaly chodit do kroužku teprve od září a byly na takovéto soutěži úplně poprvé. Pro ně bylo nejdůležitější získat hlavně zkušenosti, které se jim za rok budou hodit. Já jsem tady poprvé a podařilo se nám v tělocvičně ošetřit hodně poraněný kotník. Jsem tu poprvé a líbilo se mi tu, jak tady spadly na bruslích. Kolem 15:00 bylo rozhodnuto. Rozhodčí sečetli body a zde jsou výsledky. V mladší kategorii bronz získalo družstvo ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Druhé místo obsadila také základní škola Tomáše Garrigua Masaryka. A vítězem se stali zdravotníci ze základní školy Ostrovní. Tohle naše třetí vítězství. Dvakrát na Štětském zdravotníku a jednou na okrese v Litoměřicích.
A na štětském zdravotníku jsme byli ještě jedno druhý a druhé místo máme ještě z kraje. Ve starší kategorii třetí místo vybojovalo družstvo z Lovosic. O stupeň lépe se umístila základní škola Ostrovní. A titul Štětský mladý zdravotník pro rok 2011 získali dívky ze základní školy Školní. Tak jako na tom prvním stanovišti prostě nic moc ještě, ale potom už jsme se prostě nějak snažili, i když nám pak odešla kapitánka. Takže ještě takovou stíženou situaci, zvládli jste to výborně. No tak, snažili jsme se, no. A je to vaše první vítězství, nebo už několikáta? No, loni jsme vyhráli Velhodce první místo. Tak všechno visí a závisí na lidech, takže základ je sehnat lidi, kteří by byli ochotní ve svém volném čase přijít sem a dělat rozhodčí. Potom i hlavně figuranti, těm musím zejména poděkovat, protože už jsou byli tady od brzkých ranních hodin, museli čekat, než přijdou na řadu na maskování. Tím se dostávám i k našemu maskérovi, který podal velice dobrý výkon, Edita Vacková, úplně nejlepší maskér náš. Zároveň ještě taky dalším organizátorům bych chtěla poděkovat, figurantům, rozhodčím, všem moc děkuju. Kolektivní sporty se s blížícím příchodem zimy začínají přesouvat do hal a tělocvičen. Mezi ně patří i nohejbal, který je ve Štětí hodně oblíbený. Druhou listopadovou sobotu si všichni jeho přátelé dali do staveníčko v hale zdejší střední školy, kde se uskutečnil turnaj jako památka a vzpomínka na dlouholetého nadšence tohoto sportu Milana Svatoše, který nás předčasně opustil v roce 2010. V sobotu 12. listopadu se v hale vyšší odborné a střední školy ve Štětí konal turnaj v nohejbale. Druhý ročník memoriálu Milana Svatoše. Na počest velkého kamaráda, přítele, spolehlivého a dobrého člověka se zde sešlo velké množství hráčů. 7 mužstev se jmény Expedice, Hošťáci, 2 JF a spol, Šiškal, Hasiči, Štětí 2 a obhájci vítězství Piráti byli přivítáni Pavlem Čermákem, zástupcem hlavního partnera akce Mondy Štětí AS, kde Milan Svatoš dlouhé roky pracoval. Rozhodčí Milan Vacek připravil balóny a spolu se Stanislavem Kučerou zahájili na dvou hřištích sérii 21 zápasů na 2 vítězné sety do 10. Hrálo se každý s každým a novinkou byla zvláštní cena pro posledního. Milan, kterého mnozí znali pod přezdívkou Kalfik, byl velký sportovní fanoušek. Žádný sport mu nebyl cizí. Zamada hrál na vysoké úrovni ve Štětí házenou, věnoval se i jiným sportům. Často byl k vidění na fotbalových trávnicích při různých turnajích. Patřil k zakladatelům nohejbalu ve Štětí a měl velkou zásluhu na jeho rozvoj v 80. letech. Nohejbal je kolektivní sport a jeho historie sahá až do 20. let minulého století, kdy se začal hrát v Čechách pod názvem fotbal přes šňůru. Jeho popularita stále rostla a dnes se již hraje na mnoha místech ve světě. O minulosti nohejbalu a současném dění ve Štětí jsme se něco dozvěděli od hlavního organizátora turnaje Milana Šebesty. Ta hra má velkou úroveň, protože my to hrajeme vlastně už od roku 80 asi a scházíme se vlastně pravidelně na turnajích jako buď hořce nebo jezdíme po turnajích různých a chtěl bych pozvat mladý lidi, v úterý čtvrtek chodíme na dvojku tělocvičnu hrát, přes léto jezdíme do Hošky, do sportovního centra k panu Gotwaldovi a tam jsme každopádně v neděli. Tělocvičně panovala přátelská nálada. Zápas střídal zápas a organizátoři zapisovali výsledky na nástěnku s připraveným rozpisem. Mužstva hrála ve třech a každé čekalo 6 zápasů. Kdo chtěl vyhrát, musel se plně koncentrovat na každé utkání a času na nějaké oddychování nezbylo. Již v průběhu turné se začínali rýsovat hlavní favorité. Štětí 2, Hasiči, 2 JF a spol, nebo mužstvo Šiškalů mělo šanci zvítězit. Hezké na celé akci bylo, že nebyla omezena věkem. Hráli staří, hráli mladí, nikdo se nehádal s rozhodčími a na všech byla vidět radost pohybu a vítězství. Dopady míče utichly a po sečtení výsledků se začaly předávat ceny. Několik tréninků zdarma si za poslední 7. místo odnáší Hošťáci. 6. byla Expedice, která před turnajem pomýšlela na lepší umístění. Piráti, obhájci loňského vítězství, skončili až 5. Bramborovou medaili obdrželi nohejbalisté Štětí 2. Pak už se začaly předávat medaile kovové. Bronzové dostali na krk hráči hrající pod názvem Šiškalové, za vysoké nasazení byli stříbrem odměněni Hasiči. Zlaté medaile a největší potlesk patřil mužstvu 2 JF a spol,
ve složení Jiří Forst, Bohumil Hořejší a Josef Fejtek. Díky za fair play a všichni si platou do festa. Na závěr úspěšné sportovní akce všichni sobě a Milanovi slíbili, že se příští rok sejdou znova. Příští rok znova. Ano, ano. Děkuju. Červánku zmizel slunce jas. Nebe rázem šedivé ukázalo svou nevlídnou tvář. Plekání už odbíjí, na lavičce připadám si jako vesna. Loudím tóny, které právě prochází se po myšlenkách. Ve snech neklám v ulice, tuším lehký krok, co bude dál. Konečná je stanice, starý rok vzal všechno to, co dál. Další významnou osobnost, tentokrát ze sféry hudební, pozval na úterý 6. prosince do Štětí moderátor Miloslav Čmejla. Pozvání přijal houslový virtuóz Václav Hudeček, se kterým přijede i jeho manželka Eva Hudečková. Diváci prožijí pěkný zážitek z vánočního koncertu Mistra za doprovodu klavíru. Koncert začíná v 19 hodin ve Štětském kině. Jestli toužíte po prvních dotecích o něch příjemných pocitech vánočního času, Podřibský žesťový kvintet je tou správnou volbou. Přijďte si poslechnout jejich malý koncert v neděli 11. prosince od 10.30 ke kašně na Nové náměstí.
Kvintet vystřídají klidné tóny dechových nástrojů Severočeské harmonie Štětí, jako vždy pod taktovkou magistra Jiřího Lhockého, vše zpestřeno pohybovými dovednostmi sličných mažoretek kulturního střediska. Svou účast na koncertu přislíbil mimo jiné soubor Kouzelná flinta. Úterý 13. prosince od 18 hodin. Ve čtvrtek 15. prosince zasednou členové zastupitelstva města Štětí naposledy v tomto roce. I vy máte možnost zúčastnit se společných debat. Jedno z majoritních témat tvoří rozpočet města na rok 2012. Pojďte se aktivně zapojit do této schůze a obohaťte svými názory rozpočtovou politiku města. Nabízíme vám stále samé koncerty a diskuze, ale co takhle čas předvánoční protančit? Tanečníci TK Rytmus z Roudnice nad Labem vás srdečně zvou na Vánoční akademii do Kulturního domu Říp. V úterý 20. prosince od 18 hodin. Regionální muzeum Mělník zve všechny návštěvníky blízké i přespolní na derniéru ochutnávky adventních a vánočních jídel z kuchyní našich předků. Tento poslední ročník, který se nemohl loni konat, nabídne výběr z jídel, která vám nejvíce chutnala v předcházejících 9 ročnících. Můžete se tedy těšit na kaštanovou pěnu, hubník či smažené žáby po francouzsku, kanší kýtu se šípkovou omáčkou a nebo smažené jablkové knedlíky. Přílohou vstupenky je receptář. Otevřeno v pátek a sobotu 9. a 10. 12. od 10 do 17 hodin v malém sále muzea. A na co vás pozveme do kina? Středa 7. prosince první digitální projekce ve 3D formátu srovnatelnou s pražskými multikiny, a to ve Štětí. Na plátně poběží animovaný hit Kocor v botách 3D v českém znění za velmi výhodnou cenu pouze 110 korun. Ve čtvrtek a v pátek se promítá animované dobrodružství odvážného reportéra Tintina a jeho věrného psíka Filuty v českém znění. A pak se k nám vrátí známá česká čarodějka ve filmu Saxána a Lexikon kouzel. Volné pokračování úspěšné rodinné komedie Václava Vorlíčka v neděli a v pondělí 11. a 12. Události pro 49. týden končí, ale doba Mikulášů a čertů teprve začíná. Dětem přejeme hodně radosti a málo strachu při setkání s nimi a dospělým zase klidný adventní čas. Na viděnou.